konečně je konec války. Kvojtišek se nám vrátí. A v Albrechticích... Co? Budeme být děťátko. Cože? To je pravda? Ano, svatá pravda. Začínají slavnosti jara. Takovej šunt, vás ta válka všecko odnaučila! Albrechtici! Hudně, koňo! Jistí nohu zvodí! Pojď to tak bude dál! A nebudu od toho! Synové a dcery Jakuba Skláře. Ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.